Krásný dobrý den, vážení přátelé historie a Bakulinovy badatelny. Dneska opět nám prší, takže podle tradice badatelský spací den. V dnešním závěrečném pátém díle našeho historického exkurzu do systému středověkého soudnictví, vězeňství, výkonu práv útrpných, výkonu práva hrdelního, bychom dnes dodělali knihy Smolné a knihy Půhonné. Knihy Smolné byly v podstatě soudní zápisy z činnosti středověkých soudů vybavených výkonem práva hrdelního. Byly do nich psány výpovědi provinilců učiněných buď dobrovolně nebo za použití práva útrpného. Dále se sem zaznamenávaly výpovědi svědků a byl zde také uveden i způsob provedení výkonu práva hrdelního na provinilci. V dobách pozdějších se ještě k zápisu připojovala korespondence od Královského apelačního soudu v Praze, který od konce 17. století musel popravy schvalovat. Samozřejmě do Smolné knihy se častokrát zapisovaly i údaje o tom, kolik bylo katů vyplaceno za výkon práva útrpného a výkon práva hrdelního. Knihám smolným se říkalo také knihy popravčí, krvavé nebo knihy černé. Dáme si jednu ukázku, jak vypadal třeba takový zápis v knize Smolné. Tak, například Jakub Jakůbek ze 4 dvorů ve středu na svatého Bartoloměje léta páně 1584, jakž jest tenž Jakub Jakůbek ze 4 dvorů přededně předstoupíc přikázání boží z vůle svý náležitů, Vítka Medvídka z Pacova v krčmě Sušický, zrádně kijem udeříc, k skutku témuž se sám dobrovolně přiznal, zamordoval a skutek tento hanebný udělal. Hrdelný soud právoctný hradu Třebovského nález tento podli skutku vykonání mordu hanebnýho činí, aby povinen byl tenž Jakub Jakůbku nahoře psaný pro takový hanebný skutek skrze mistra popravčího pod meč hlavů dání trestán. Takže tak asi vypadal zápis v knize Smolné. Tak, termín černé knihy se používal i v poměrně mladé historii, kdy byly vydávány například černá kniha kapitalismu nebo černá kniha komunismu naposledy. My máme v archivu černou knihu kapitalismu z roku 1948, která vypadá asi takto. Tak. A budeme se volně věnovat nyní knihám půhonným. Knihy půhonné byly vlastně, říkal se jim takzvané knihy nálezové, a byly to v podstatě také soudní zápisy, ale z dnešního pohledu by se daly přiřadit mezi zápisy z dnešního občanského práva. Při těchto soudních jednáních byli provinilci z různých skutků a činů popoháněni k zodpovědnosti a poškozený se tímto soudem domáhal zejména nápravy nějaké majetkové újmy, která mu byla tím poháněným provinilcem způsobena. Zde si zase dáme několik ukázek, jak vypadaly zápisy v knihách půhonných. Tam uvidíte, jak to vlastně probíhalo. Tak, pan Adámek z Pacova žaluje pana Bočka z Opatovic, že mu nezaplatil 14 hřiven grošů za 2 koně, 10 hřiven grošů za pancíř, který mu pan Boček ztratil, dále mu nezaplatil 3 kopy ovcí, kopu sviní a 10 krav. V dalším půhonu potom pana Hynka z Pacova vůči Martinu z Radotína z roku 1406 se uvádí, že tento Martin z Radotína drží panu Hynku z Pacova neprávem hradisko tvrz pustů. A že to šlo i naopak mezi tehdejší nižší šlechtou, tak svědčí i půhon pana Drslava z Višňového, ve kterém pohání právě pana Hynka z Pacova,
který mu pobral nadbyt v Ostopovicích, pšenici, žito, oves, dobytek, koně, svině a jiný nadbyt i víno. Posledním příkladem dáme si rovněž Půhon z roku 1418, hovořící o přepadení Třebovských, kteří se vraceli z kroměřížského jarmarku. Píše se: Erhard Puška z Otaslavic je přepadl na svobodné cestě, pobral jim zboží, šacoval je i chromil je. Pod pojmem chromil je to znamená, že jim bylo ubližováno fyzicky. Tak, tím pádem bychom za sebou měli i knihy Půhonné a knihami Půhonnými jsme vlastně ukončili celý náš exkurs do středověkého systému soudnictví v zemích koruny české. Takže tento seriál tímto uzavíráme a už nyní nebo ode dneška začínáme zpracovávat rytíře, šubíře z Choběně. Bude to velice zajímavá práce, bude to mít několik dílů. Samozřejmě budeme mít k tomu výjezdy, takže se budete moct těšit i na promítání. Máme v archivu dobové materiály, dobové kresby, erby šubířů z Choběně. Samozřejmě si ukážeme i stavby, které rytíři z Choběně financovali, jak v Šubířově, tak zejména Kalvárii v Jaroměřicích. Takže já vám děkuji, popřeji vám krásný den a budu se těšit zase někdy na shledanou.